Tak já vás vítám u dalšího videa a dneska bych chtěla mluvit o životě bez strachu, nebo o strachu, nebo o tom, jak se zbavit strachu, protože strach je taková síla, která sužuje život člověka a skoro každý člověk má v nějaké oblasti svého života nějaký strach. Strach například může to být strach z budoucnosti, může to být strach z toho, že člověk nebude dostatečně dobrý, může to být strach z lidí, že člověk má nějakou trému prostě neopodstatněnou před lidma a trpí tím, nebo to může být strach z toho, že člověk onemocní, nebo že někdo z blízkých onemocní. Může to být strach z toho, že například si nenajdu dobrou práci, nebo že nebudu mít dobrou rodinu, protože si nenajdu prostě dobrého partnera, že už nejsou dobří partneři. A nebo to může být strach prostě, který každodenně člověka z něčeho sužuje, že něco zlého se mi stane, že určitě prostě už teď dlouho se mi dobře daří a že něco zlého přijde, nebo něco takového. A pak jsou to i strachy, které jsou opodstatněné, že člověk uslyší nějakou diagnózu a najednou se jeho srdce úplně lekne a člověk začne živit ten strach v sobě, že začne o tom přemýšlet a najednou strach má takovou sílu, že úplně ochromí život člověka a dokáže mu zabránit v tom, aby se radoval ze života, aby vůbec žil, aby šel dál. Proto chci o tom mluvit, protože Pán Ježíš Kristus, když přišel na tuhletu zemi, tak přišel, aby vykoupil život člověka ze všech útrav, ze všech soužení a i ze strachu. Aby člověk nemusel žít životem ze strachu, i když se dějí zlé věci například ve světě, i když člověk slyší o tom, že spoustu lidí umírá nebo že se můžou stát různý neštěstí, tak aby člověk se toho nemusel bát, ale aby mohl žít životem bez strachu. A toto Bůh pro nás připravil, protože ví to, že ten život tady na zemi není jednoduchý, ani Bůh to nezaslibuje, že život bude jako procházka růžovou zahradou, ale zaslibuje něco jiného. A o tom bych chtěla právě dneska mluvit a to bych chtěla přečíst. To je v Izajáši ve 43. kapitole a tady je napsané: Neboj se, neboť jsem tě vykoupil, povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Když půjdeš přes vody, budu s tebou a přes řeky nezalíjí tě. Když půjdeš ohněm, nespálíš se a plamen tě neožehne, protože já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, tvůj zachránce. A tady na tomto místě Boží slovo úplně jednoznačně říká, že neboj se. Říká člověku, aby se nebál, že Boží slovo předpokládá to, že přijdou takové situace, kdy člověk najednou se zachvěje srdce člověka a přijde ten strach, ale Boží slovo na to říká, že neboj se, protože já jsem tě vykoupil. Pán Ježíš Kristus, když přišel, tak on se vzdal všeho, svojí božské podstaty, aby přišel na zem jako člověk. A on, to znamená, že nás vykoupil, on vlastně se stal tou výkupnou obětí, kdy vzdal se toho, co bylo jeho, a aby to dal nám, aby to mohlo přejít na nás. A člověk proto se nemusí bát, protože v Bohu má naprosto všechno. Bůh zajistil úplně všechno, co člověk potřebuje k dobrému životu, a to člověk může získat v Bohu. A proto Boží slovo povzbuzuje člověka, že neboj se, protože já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě, mým jménem jsi můj. Když člověk patří Bohu, tak se vůbec nemusí bát, protože ví, že Bůh je nade vším, že on stejně má to poslední slovo a že on se o všechny věci postará. A je tu napsané, že když půjdeš přes vody, budu s tebou, přes řeky nezalíjí tě, když půjdeš ohněm, nespálíš se a plamen tě neožehne. Tady na tom místě je napsané. Není napsané, že člověk půjde růžovou zahradou celý život, ale je tu napsané, že když půjdeš přes vody, když půjdeš přes oheň, když půjdeš přes řeky. To znamená, že život člověka se odehrává, že přicházejí různé takové zkoušky nebo různé takové i nepříjemné situace, kterými člověk musí projít, a pokud to člověk prochází bez Boha, tak je odkázaný jenom sám na svou omezenou sílu, na svoje omezené schopnosti. Ale Bůh říká, že když patříš mě, já jsem tě povolal, tvým jménem jsi můj. Jinými slovy, Bůh tady říká, že já jsem tě povolal tvým jménem. To znamená, že já se tak moc o tebe starám, že znám tvoje jméno, že se chci starat o každého
každou oblast tvého života, že chci mít ten osobní vztah s tebou, proto tě znám tvým jménem. A když člověk má tenhle když má Boha, tak se opravdu nemusí bát, že i když přijde a když přijdou vody, tak tě nezalí, když přijde oheň, tak tě nespálí, protože Bůh se stará o život člověka. A například je to napsané i v žalmu, ve 23. žalmu je napsané, i kdybych šel údolím nejhlubším tmy, nebudu se bát zlého, neboť ty jsi se mnou. To znamená, že člověka, i kdyby potkalo cokoliv, nemusí se bát. Jeho srdce se nemusí bát, protože Bůh je s ním, Bůh stojí na straně člověka. Když Bůh stojí na tvojí straně, tak opravdu není vůbec čeho se bát. A je to právě to, co vyhání strach, je ta důvěra, ten důvěrný vztah s Bohem. Když člověk má ten osobní vztah s Bohem, když poznává Boha více a více, tak má větší a větší důvěru k němu. A proto ví, že když Bůh mu říká, že neboj se, protože já jsem s tebou, protože já jsem tě vykoupil, tak z člověka úplně tenhle strach může odpadnout a může žít životem bez strachu, protože má tuhletu důvěru k Bohu. Takže čím blíž je člověk k Bohu, tak tím méně se bojí, protože tím víc důvěřuje Bohu, že on to má ve svých rukách, že jako zaslibuje Boží slovo, že on všechno obrátí na tvoje dobré, že i když se to zdá, že je to prostě teďkom zlé, tak Boží slovo zaslibuje, že on to obrátí na tvoje dobré. Nebo v Božím slově jsou další zaslíbení, že s Bohem je všechno možné, že s Bohem vždycky zvítězíš. A to jsou takový zaslíbení, který když člověk uchopí, tak to vyhání strach, tak to nedovolí strachu, aby ovládal život člověka, ale člověk čím dál tím více důvěřuje Bohu a potom může žít ten život bez strachu, který Bůh připravil pro každého člověka. Takže já bych chtěla i teďkom se modlit, jestli se vás to dotýkalo, aby se člověk přiblížil blíž k Bohu, aby mu vydal všechny své strachy a všechno to, čím se trápí, aby dal prostor Bohu, aby Bůh mohl osvobodit život člověka ze strachu, aby člověk mohl být svobodný, úplně svobodný od strachu a aby mohl si užívat toho dobrého života. A drahý nebeský Bože, já ti děkuji za to, že jsi dal svého syna, Pána Ježíše Krista, za můj život, aby mě vykoupil i z každého strachu. Děkuji ti za to, že se nemusím bát nemocí, že se nemusím bát lidí, že se nemusím bát budoucnosti, že se nemusím bát žádných katastrof, zlých neštěstí, které by přišly na můj život, protože ty jsi řekl, že se nemusím bát, protože ty jsi se mnou, ty jsi mě vykoupil. Já ti děkuji za vykoupení v Pánu Ježíši Kristu. Já přijímám Pána Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele. Přijímám toto vykoupení a přijímám i tohleto svobodu od strachu a rozhoduju se, že se nebudu bát. I když uslyším zlou zprávu, i když mě budou pokoušet různé zlé myšlenky, já se rozhoduju, že se nebudu bát, ale že důvěřuju tobě, že ty máš všechno pevně ve svých rukách, že ty obrátíš vše zlé i na moje požehnání a že s tebou je všechno možné. V tom mocném jménu Ježíš. Amen. Tak se těším i u dalšího videa.